Ahoj, já vás vítám u dalšího videa a dneska si dáme Markovo máma. Jaký byl tvůj nejlepší dárek, který jsi kdy dostal? Nevím. Proč jsi nebyl na youtuberingu? Protože jsem Stalin. Tuturu. Ahoj, můj bratr začíná natáčet na YouTube a byl by rád za shlédnutí a ohodnocení. OK, mám nového českého youtubera, který je úplně nejlepší, dám mu odběr. Může moje přítelka otěhotnět, keď jsem ji palcoval? Když ti spadne iPhone o zem, jaká je tvoje první reakce? Neserte mě, kurvičky. Co je tvým oblíbeným odpočinkem? Který druh videa nejraději natáčíš? Markovo máma. Umíš vařit, co umíš nejlépe a děláš nejraději? Takže podle mých matematických výpočtů je toto velice špatné. Můžu se na tebe šahnout? Tak to necpi lidem, ty kokote. Jak oslavuješ své narozeniny? Ty kokote, já tě sejmu, jdi pičo, jedna hole. Prakticky nijak. Máme tu dlouhou otázku. Budeš dělat GTA 5? Ne, to je rozbitý kvůli basíkovi. Ukaž obrázek z tvých narozenin. Mám tady jeden z 18, který je takový docela set, protože se tam tváříme. Kurvená lampa! Ale to je asi takový jako jediný obrázek, který z narozenin mám. A ještě z těchto narozenin mám taky jeden obrázek takhle, takže taky fajn docela, ne? Pěkný, pěkný. Co je nejoblíbenější část tvých narozenin? Dřív bych řekl bubble tea. Ale dneska bych řekl, uklidni se, datel. Řekni tři věci, které by si chtěl dostat jako dárek. Další fotky na youtuberky. Psala. Bafle. Adame, co si myslíš, že je u děcek důležitější? Mentální věk nebo chronologický? IQ ještě menší jako rest. Nejvíc důležitý. Podpoříš mě svým lajkem, prosím. Podpořím tě tak prstem do prdele. Máš strašně libový jandro. Díky, tady ho máš znova. Super du. Ok, já myslím, že docela v pohodě, videjko, kratší, ale prostě děkuju, vole, že jste mi nechali přežít do 20 let, vole, protože že jste mě nemohli.